Nechci gání. Musíš si ten... Lukáš si dáme popravdu. do huby. Ale já. Drž, pojď tam! Ty, o té holka. No. A to je další párek to? Dolů. Samo se to dělá. Káčo. Hele, Likšivy. Likšivy. Děláš. Já už to tlačíš, ale jako. Peterovská krev. Jo. No. Dáš? Dneska. Co dáš? Čej, zabij mě s tím párkem. Oh, ty vole. To kafe, to kafe. Ty Milo, vole. hezký párek. Krásný. Hele, je mi podobnej. Je podobnej? Dalo by se říct. Po mně furt něco leze. Ale to leze, takový zelený malý. dej tam hodně. Já. Ale nízké se tady. Jo. Máš na párky? Je na párku. To dneska bude dobré, viď? A co ty máš na párky? Ne. Jak to? A dejte co? To je pro tebe. Až dva si děláš, no Terezo! No Terezo! Si dával ještě domů si bere, ne? Máš na párky? Jo. A ty, Šivu. Hele, dneska se všichni najíš, s tebou si to nebude ani koruna. Dneska si najíš co nejvíc. A na chleba. Abyste včera neměli hlad. Zítra. Já si, to víš, že jo. Já akorát ty. Co je? No, tady máš. To jsi ještě udělala, nemá. Zvedni to, pálíš to. No. Ty jsi blázen. Takhle hlavní ho to házíš. A proč ne? A čo je takový dobrý plamínek tady máš? Chleba. Brej. Ty nedáš párek, jo? Dneska to je tolka. Ty vole, měl jsi se najít, bo si to nebude ani koruna. Ni na chleba není nic. To není nic jídlu. A Kori! Nebyla. Nejde, vždycky natáčí. Lukáš, já nechci. Ty budeš na párce, jo? Ty párek mám, ne? Krásnej. Dokud tě už jíš? Ty nebo pekal, to už 9 hodin, co to je? Ty na 9 minut. Pekal, ty mu No co ty dneska vařilo? Ty jsi dneska nejedla, že ne? Jo, Protože jsi šla na párky, že bys sama. Oni se má nesjedla, baba vařila holubky. Baba.